Ještě před začátkem videa bych tě rád upozornil, že se FIFA učím, takže pokud hledáš nějakého profi hráče, jdi se podívat třeba na Eriksona nebo na Johnnyho. Ale já se FIFA teprve učím a točím především pro mladé hráče, kteří se FIFA taky učí a nejsou v ní tak dobrý a nehrají každou víkendovou elitu. Takže čau, já jsem Medík a vítám vás u 15. dílu ze série From Zero to Hero. Dneska se podíváme na zápas na počest Emilianu Salovi, který bohužel dá se říct, že s velkou pravděpodobností bohužel zahynul. Nedávno se našly jeho ostatky. Do jeho nalezení investoval například Lionel Messi nebo N'Golo Kanté. Jsem moc rád, že do toho investovali, fandil jsem mu, ale bohužel už to můžeme skoro ještě říct. Emiliano Sala už není mezi námi živými. Ale jsem si na počest jeho připravil zápas s jeho bývalým týmem Nantes. Po tomhle zápase bude následovat zápas s Barcelonou, který jste si vyhlasovali v minulém hlasování, takže v kartě opět zahlasujte, koho chcete z příštího Stambulu stejně. Vlastně ne, já to udělám, aby tam byly zase trošku jiný týmy než minule a vy tam zahlasujte, já pak ten tým dám do příštího dílu. My se ještě podíváme na tady na sestavu Nantes. Vidíte, že na levém obránci najdeme Limbu, akorát bez V, takže fejkový Limba, napravo zase fejkový Boateng, Kvateng se jmenuje ten borec, na středním obránci Roberto Carlos. No a takže vidíte, že obrana je složená ze samých neskutečných men. Na defenzním záložníkovi koukám Evangelista, takže to se bude taky hodit. CM-ko nám tvoří Yaya Touré a vepředu Kalidou Koulibaly, sice to nebude žádný shooter, ale bude to fyzická síla. A samozřejmě si dělám srandu, tyto hráči jsou z Nantes, nejsou to žádní hráči, kteří by přestoupili jen kvůli tomu, že bych tam já dal. Jsou to hráči, kteří hrají v Nantes, nejsou to ty, co jsem jako říkal, proto jsou to nepochopili. Dopadně dám hledat a jsem zvědavý, koho nám to nejde, jestli budeme hrát jako minulé proti Juventusu, tak to bude docela sranda. No a my se jdeme vrhnout na zápas, budeme hrát proti Lyonu. Já tady pustím aspoň trochu zvuku, doufám, že vás to nebude moc rušit, jdeme na zápas. Uvidíme, jak se mi bude s těmito borci hrát, já doufám, že to nějak půjde odehrát a doufujeme v to. No a nám tady znes úvodu míří dopředu hřiště. Tady máme útok, už jsme v útoku. Ještě nářička míří zpět, tady už je velká šance. Zkusíme vystřelit. Je to 1-0. A tento gol bych poslal do nebe. Nejradši Salovi, ale nevím, jak se dělá oslava, jakože tohle, takže bych to udělal, ale bohužel. Nevím, jak důležité je však, že vedeme 1-0. Prosazuje se k Koulibaly, to není možný, on to bude fakt nějaký brácha Koulibalyho možná. Jmenuje se stejně jako Koulibaly, začíná na K, tam to je Kalidou, tohle bude možná někdo úplně jiný, ale důležité je, že my vedeme. A obrovská chyba, teď jsem udělal obrovskou chybu v rozehrávce. Soupeř vystřelil a velice zajímavě. Budeme rozehrávat, kam to nakopneme. Jakož myslím, že ten Koulibaly už jenom podle jména musí mít dobrou sílu, tak to zkusíme jako pot na něj. Aha, tak jsem se uklikl trošku. Každopádně ten výkop letěl asi hodinu, to byl nějaký hrozně obloukovitý výkop a soupeř je dopředu. Tady je Aouar a tohle udělal dobře soupeř, je to 1-1. No a je vidět, že soupeř vážně nebude žádný ozezávátko, že to byla puhá náhoda, že jsme se dostali tak rychle do vedení. Tak, zkusím střelit, ne, my jsme se nedostali už k míči a soupeř opět nakopává dopředu, tohle si udržíme my. Evangelista, ještě náběh, tohle je obrovská příležitost, je to 2-1. Nantes střílí druhý gol, tentokrát se prosazuje Longier. Takže vedeme opět, to jsem nečekal, že takto rychle se dostaneme zpět do vedení, každopádně vedeme 2-1. A zkusíme to rozehrát opět dopředu. Rozehrávka nám vyšla, tady náběh ve středu hřiště. To jsme udělali dost dobře, tohle to dáme pod sebe, to je dobrá šance. Jejda, kdyby byl o malinko rychlejší, tak opět pace, tak už vedeme možná o 2 góly. Jenže bohužel, ale i tak si můžeme být. Už tak si můžeme vážit toho, že vedeme vůbec o ten gól, což je určitě úspěch, hrajeme s týmem Nantes, což nejsou úplní borci, ale taky žádný ořezávátka šance. Ale soupeř má teďko problémy v defenzivě, ale takovýhle odkup mu vyjde, což je teda jako dost smutný pro mě. Ježišmarja, tady bude brankář. Tatarušanu si pohlídá, ježiš, to jsem dal špatně, fuj. To jsem měl štěstí, už jsem se bál, že to vystříhne soupeř. Výborná práce tady. Myslím, že zatím pro Salu hrajeme dostatečně dobře a že mu určitě jeho smutnou smrt vracíme. Dobrá střela. A tady máme šanci na break. Výborná práce tady. Žlutý hráči z Nantes. Jo, zkusíme obejít výborně. Center. A bude z toho. Ty vole, proč to nenacentroval?
To je škoda, jsme měli fakt dobrou příležitost. Brankář López vyběhl. Dlužíme nějaký chyby, jo. Zavroč, výborně, ty jsi udělal šikovně. Máme k dispozici, kdyby se takhle blbě neodrazilo, což se bohužel stalo. Ty vole, super, nemá takový... Tohle si vůbec super nezaslouží, ale super vyrovnává na 2-2 naprosto nezaslouženě. Ale nebudeme se stresovat jako v minulém zápase za Arsenal, tohle to prostě neměl být gol. Přehráváme ho, ale bohužel nedá se nic dělat. Soupeř vyrovnává na 2-2. Šance pro náš tým, zkusíme to propálit. Dorážka je gol, je to tam, vedeme 3-2 naprosto zaslouženě. Emiliano Sala se dočkává třetího gólu do nebe. Tady ho máš, broučku, zasloužíš si to, doufám, že se třeba ještě objevíš, bych tomu moc nevěřil. Takhle narážičky tady, tak, výborně, výborně. Ještě máme šanci na jednu šanci, že bychom ještě zvýšili vedení. Já bych se tomu vůbec nebránil. Soupeř nám totiž uvolnil úplně hrozně moc místa. Nevadí, nevadí, berme to pozitivně, vedeme. A s takovýmhle týmem jako je Nantes se nemůžeme vůbec divit, že tohle to neskončilo golem. Každopádně super, teď udělal obrovskou chybu, že to rozhrál nakrátko, já to nemůžu. Nevadí, vedeme o poločase 3-2, můžeme být rádi za toto skóre. Teď se podíváme na statistiky. 7 střel, 6 střel na bránu, ku 3 střelem na bránu. Já mám z 6 střel 3 góly, on ze 3 střel 2 góly, v pohodě. Držení míče mám jasně lepší, ale tak to ještě nic neznamená. My zatím nebudeme ani střídat, necháme hru pokračovat a plynout. A teď na naší straně zkusíme to projet tady tudy středem hřiště. Ještě sekneme, to byl můj účel. No tak tohle bylo hodně sporný na hraně, jestli to nebyl faul, ale já jsem to udělal schválně takhle, aby na mě vrazil. A rozhodčí to neposoudil jako penaltový záchrat, nicméně mohlo se tak určitě posoudit. Sporně vykonc ze sebe, tak dáme mu to tam. A tohle je levák. Sekneme tak, tak a pojď. Pardýdam. 4-2, tohle je naprosto zasloužené vedení a trefuje se, myslím, že už po druhé v zápase dneska Limbbe. Výborná práce, myslím, že Emiliano se z nebe směje a děkuje svým spoluhráčům za to, že mu zpříjemňovali život v Nantes, ale jako soupeř do šance bude se střílet, to je jediný, co on umí, prostě takhle vystřelit z dálky, on jinak se k ničemu nedostane, každopádně my to nebudeme nějak řešit, je to jeho volba, ať on hraje takým stylem, jakým prostě chce hrát. Vůbec nebyl faul, vůbec do něj jako to musí být za žlutou tohle. Jestli tohle to není za žlutou kartu, tak fakt nevím, co by za žlutou kartu mělo být. Protože tohle to byl jednoznačný faul. Vypadá to, že rozhodčí mu tu žlutou nedá. No to si dělá srandu snad, nebo mu tu žlutou kartu fakt nedal? Ty vole. Takže naše tradiční vole taktika. Bum. López chytá. Já vím, že prostě bych se měla se naučit kopat ty přímáky, ale proč, když tady to prostě funguje občas? Nebo nefunguje to moc, ale prostě, když se to podaří, tak to prostě vyjde a to jako já nevím. Jako já ty přímáky fakt moc neumím a nikdy jsem ani moc neuměla. Ty vole, pojď. Teď jsem to mohl krásně nahrát, ale bohužel to nevyšlo. Soupeř opět odkopává, hej, to není možný, ty jo, protiútoky jsou smrtící. I když on to neumí hrát, tak prostě ty jo, protiútoky jsou smrtící. Pěkná střelka. Ty moje obránci jsou úplně mimo teďko právě, ale naštěstí ho tady šáru podržel, ale teda soupeře musím pochválit pro pěkné zakončení, to je tak asi jediný, co mu fakt jakože jde, to zakončování. Ty vole, jsme to docela zariskovali, ale vyšlo to v chillu, udělám si trošku srandu. To mě baví takový do nahrávky prostě do toho prostorku, když prostě vidíš, to tam projde a soupeř si říká, ty vole, to je hajdl. Pojď, zkusíme to takhle nasem, ty vole, to bylo dobrý. To byla takzvaná přihrávka do běhu, soupeř nemůže vzít nic do ruky. Asi to bude rozhrávka na krátko, to vypadá. López, ty vole, co to dělá borec, co to dělá, zkusím ho takhle trošku to. Já nevím, jestli dělá schválně, nebo co se děje, ale máme z toho další gol. Původně jsem chtěl nahrávat do běhu tomu hráči napravo, ale on byl hrozně daleko, takže jsem se nakonec rozhodl, že zakončím sám a Koulibaly si připisuje další gol. Mě překvapuje, že soupeř teda dělá takovouhle blbost, ale tak. Nechme ho být, ať si hraje. Jak on chce, je to jeho volba. Tady máme ještě míč ve středu, už ještě úplně volno, krásně, krásně volno, krásně, zkusíme do prázdný? Ne, zkusíme to dát, oh, ohoho, máme tady 6. gól na naší straně. Limbombe, dává nejméně 2. gól, nevím tyko kolikátý přesně, ale udělali jsme se ho pěkně, soupeř teda, uznávám, že tyko jsem hrál proti nějakému asi fakt nedobrýmu hráči, takže bych si tím nějak nechtěl jako hnit ego. Ale sami jste viděli, že prostě
Některé ty góly byly i docela hezký, tady vyběhne na Tarušánu, zkusíme ještě jeden nákup dopředu. Pojďme, a to už nestihneme, ale je tu konec zápasu a my vítězíme 6-2. Takže tohle by byla první část tohohle videa, no a my se rovnou přesuneme na zápas s Barcelonou. Takže kdo ještě nezahlasoval, tak v kartě máte hlasovačku, tady se můžete podívat na sestavu. Řekl jsem si, že Coutinho je můj oblíbený hráč, tak jsem ho dal místo Artura, jakož ty jeho fitnessy jsou fakt neskutečný. A já doufám, že i v tomto zápase mě ty fitness shoty podržej. A pak jsem dal do obrany Umtitiho, protože prostě Umtiti je lepší než Lenglet, tak jsem se rozhodl, tam dám a jsem dal na pravou obranu. Jinak jsem sestavu nechal úplně stejnou. A v kartě teda máte hlasovačku, některý kůže jsem nechal, některý jsem změnil, aby to bylo fair. Nechal jsem tam, myslím, Manchester City, aby tam zůstaly ty týmy, které mají velkou šanci na výhru. Pár jsem jich změnil a vy tam zahlasujte. My se podíváme na zápas. Musíme nějaký skill? Takže měl jsem tady menší problém, musel jsem teďko zastavovat na jednu pauzu jsem využil, jakož jsem musel vymazat galerii, jakož jsem nějak zaplnil foťák, už jsem měl plný místo, takže jsem to musel rychle vymazat, no a mám tam volno a můžeme pokračovat v zápase. A teďko je to dobrá šance, Usmane Dembele, ježiš, to jsem nechtěl, ještě Dembele, výborně, výborně Dembele, zkusíme centrovaný míč, nůžky! Nůžky. To bylo zakončení, dobrý, co? Musím uznat, že tady ty nůžky nebyly vůbec dobrý, ale to ani nemusím uznávat. To jste asi všichni poznali sami. No a tady si naběhneme. Výtečná kombinační hra tady v tuto chvíli. Napravo Semedo. Již já jsem mačkal center, tak nic nevadí. Tady ještě míč pro nás, tady bude Jordi Alba, dáme to do středu. Filipe Coutinho, 1-0. Tohle jsou ty jeho finesy. Čus. Tak snad to bude pokračovat. Ale jako já jsem rád, že vůbec vedu, protože ten soupeř sice se tím nevypracoval nic úplně hotovýho, ale jako co koukám, tak jako herně je na to fakt dobře. No ale tady se nám úplně otevřel prostor, tady bude Messi, proč to nahrával tam, Rakitič odebral míč, Lionel Messi, bum! Výborně zasáhl Vojtěch Čestný. Teď jsem tady uvolnil až moc prostoru, to jsem nechtěl. Tady můžeme zasáhnout, výborně, Messi. Tady bude druhý gol zápasu, no a to je nádhera, pojď, Rejčkvit. Jestli dá Rejčkvit, tak se s vámi asi rozloučím, už další zápas točit nebudu, ale vypadá to, že to až Rejčkvit bude, jakož jinak by to asi nestopoval ve 23. minutě. Je to stopování hry, 3, 2, 1. Je tady. Takže v posledních dvou herních videích jsme se dočkali Rejčkvitu. Tady jsme se dočkali dokonce v 28. minutě, ale aspoň to video nebude tak dlouhý, jelikož je tam ještě ten zápas s Nantes. Takže dneska dvě výhry, já jsem zatím ještě na videu vlastně neprohrál. Dobrý, no tak to asi změníme v příštím videu, tak vidím. Každopádně, ne, já jsem nechtěl další zápas, to je jedno. Já jsem teda vyhrál i druhý zápas, v kartě, jak jsem říkal, zahlasujte, koho chcete příště. No a toto by bylo už pro dnešní video všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.